ano, natáčí. Ahoj. Já se jmenuji Irena Kubantová, jsem maminka 3 dětí, tedy nám ještě chybí naše nejmladší Ellen, která se houpe vedle. Já jsem se rozhodla, že v rámci šíření myšlenek Montessori pedagogiky a nějak tak jako uvážení Montessori v domácnostech do praxe, speciálně pro věk 0 až 3, že budu natáčet krátké inspirativní videa, kdy budem chtít, aby se mámy zasmály. Jo. A i dostali nějaký dobrý praktický tip na to, jak s dětma si něco užít, jak je nechat se zapatlat a jak s tím být v pohodě, aby jsme se mohli víc smát. Chtěla bych tyhle videa točit maximálně 7 minut dlouhý, protože vím, že nemáte moc času. A chtěla bych, aby přišli k vám, nebo byli na YouTube dostupný každý pátek. Takže uvidíme, jak se můj plán naplní. A budu se těšit příští týden, anebo možná už i tento týden, co je dneska. Dneska je sobota, tak příští týden na téma jezení lžičkou. Podíváme se, jak vypadá lžička a jak se učíme jíst a proč. Tak jo, tak se budeme moc těšit. Možná s našimi dětma, možná ne. To uvidíme. Ale s Irčou Kubantovou určitě. Ahoj.